Dobrý den, děkuji za představení. Úvod na začátek bych ještě zmínil, že CaverDog jsme právě vyvinuli u nás v Lošmitových laboratořích v úzké spolupráci s týmem doktora Jiřího Filipoviče z Ústavu výpočetní techniky Masarykovy univerzity. Jen pár slajdů úvodem. Naše laboratoř sídlí v kampusu Přírodovědecké fakulty Masarykovy univerzity v Brně. V porovnání s ostatními výzkumnými skupinami jsme poměrně velká laboratoř. Máme dva týmy, experimentální a teoretický. V tom experimentální týmu se zabýváme analýzami a vylepšováním proteinů a také přípravami proteinových krystalů pro strukturní analýzy. V teoretickém týmu se zabýváme bioinformatikou, počítáním simulací, modelů a také vývojem nových nástrojů. Můžu se pochlubit, že v rámci s našimi nástroji jsme poměrně úspěšní a máme okolo 80 000 aktivních uživatelů. Proč nás se vlastně zabýváme proteiny v naší laboratoři? Proteiny jako takové jsou, biomolekuly a v přírodě se nachází v živých buňkách. V těch buňkách zastávají celou řadu funkcí, uvedl bych například katalýzu chemických reakcí, strukturní funkce nebo regulaci buněčných procesů a znalosti o proteinech byly samozřejmě v historii a v minulosti převedeny do praxe. S vylepšením proteinů se můžete setkat v petrochemickém průmyslu, farmaceutickém, potravinářském. Můžete se s nimi setkat i doma, například v pracích nebo mycích prostředcích. V naší laboratoři se nejvíce zabýváme skupinou proteinů, které se kategorizují jako enzymy, a ty právě slouží k tomu, že umí katalyzovat ty chemické reakce. Kritickým místem v té struktuře proteinu je tzv. Aktivní místo, což je prostor, který má vhodné fyzikální a chemické vlastnosti na to, aby vlastně v tomto místě mohla probíhat ta chemická reakce. U velké části těch enzymů je to aktivní místo zanořeno někde uvnitř té molekuly a právě zdejší prostředí je spojeno tunely, těmito tunely také dovnitř proudí látky, které podstupují ty reakce, ty nazýváme jako substráty, ven se potom dostávají nově vzniklé molekuly, produkty a látky, které proudí skrz strukturu toho proteinu, obecně nazýváme jako ligandy. Jak tedy můžeme studovat ten přenos, ten transport těch ligandů? Samozřejmě můžeme to zkoumat experimentálně. Zde je hlavně největší kámen úrazu to, že tyto metody jsou velmi finančně náročné a taky časově náročné. V minulosti byly vyvinuty různé výpočetní přístupy, z nichž nejpopulárnější jsou metody, které fungují na základě molekulových dynamik. Tyto přístupy jsou ovšem náročné na to, že je složité nastavit tyto systémy. Uživatel musí mít velké znalosti o tom systému, který studuje a taky jsou náročné na výpočetní zdroje. Naproti tomu byly vyvinuty také různé metody, které jsou do jisté míry zjednodušeny. Problém je, že například neumí popsat ten studovaný systém do takových detailů, jako ta molekulární dynamika. Z těchto důvodů jsme se právě rozhodli vyvinout metodu CaverDog, která spojuje to nejlepší z molekulových dynamik, že umí dostatečně přesně popsat ten studovaný systém, na druhou stranu je velmi rychlá. Současně je to celý ten proces se velmi snadno nastavit a co se týče systémových požadavků, tak stačí, abyste měli nainstalovanou knihovnu Boost a OpenAPI. A hlavním motorem toho CaverDocu je algoritmus AutoDocVina, což je vlastně metoda pro molekulové dokování. Principem tohoto výpočtu je vlastně, že máme nějaký protein a tak i molekulu vlastně toho ligandu a během toho dokovacího experimentu se snažíme najít tu nejlepší orientaci toho ligandu, tak aby správně interagoval s tím proteinem. Dalšími kritickými částmi CaverDocu jsou diskretizer a heuristický algoritmus pro hledání trajektorií, o kterých se zmíním na dalších slidech. Tak, jak vlastně probíhá nastavení výpočtu CaverDocu? V prvním kroku vlastně si zvolíme protein, který chceme zkoumat a pomocí nástroje Caver v něm spočítáme tunely. Ten geometrii tunelu reprezentované jako sféry věk strahujeme z výsledku Caveru a pomocí toho diskretizeru je zdiskretizujeme na sadu disku.
Tyto disky jsou důležité z toho důvodu, že vlastně udávají, kudy ten ligand se bude pohybovat skrz ten protein, a zároveň taky vysoká hustota těch disků za sebou zapříčinuje to, že celá ta trajektorie je velmi plynulá a není pouze, ten ligand neskáče během té simulace z místa na místo. Potom už pouze stačí vybrat ligand, který budeme studovat, a pustit CaverDoc. Samotný výpočet CaverDocu probíhá ve dvou částech, a to první části takzvaného lower-bound výpočtu, kde vlastně počítáme tu lower-bound trajektorii. V tomto případě umisťujeme ten ligand na jednotlivé disky v tom tunelu, a ten v každém kroku je vlastně ta pozice toho ligandu minimalizovaná tím algoritmem AutoDogWina. V tomto případě se ten ligand může libovolně orientovat, a v případě složitých míst, kde například dochází k zúžení toho tunelu, se může přeorientovat a vlastně přeskočit toto problematické místo a dostat se za něj. V druhé části počítáme takzvanou upper bound trajektorii. V tomto případě je to komplikovanější. Zde se ten ligand už nesmí volně pohybovat nebo volně přeorientovat mezi těmi disky, a vlastně celá ta trajektorie je naprosto plynulá. V případě, že ten ligand narazí na nějaké místo, které je složité k tomu, aby prošel skrz, tak vlastně spouštíme tu heuristiku, která ten ligand vrátí zpět, přeorientuje ho a zkusí najít novou trajektorii, skrz kterou by ten ligand vlastně mohl projít ven. Tak. Jako příklad jsem tady ukázal, mám tady jednu animaci, kde můžete vidět vlastně, jak to vypadá, když ten ligand se snaží dostat na konec toho tunelu. Co se týče výsledků, tak nejenom, že dostaneme vlastně popis té trajektorie, ale taky díky tomu, že vlastně používáme ten dokovací algoritmus, tak známe vlastně vazebnou energii z každého toho místa v tom tunelu, což v porovnání s klasickými dokovacími algoritmy máme tu výhodu, že jsme schopni i popsat i místa, kde se ten ligand původně nechce vázat. V těch dokovacích algoritmech většinou dochází k tomu, že nacházíme jenom právě ty místa, a kde se ten ligand vázat chce. Tak, v rámci testování jsme srovnávali CaverDoc s dalšími dvěma metodami, Slitter a MoMalikPath. Slitter funguje na podobném principu toho molekulového indukování. Jeho hlavní nevýhodou je však to, že umí vlastně nasimulovat tu trajektorii pouze v jednom směru, takže například tunely se zahnutou geometrií nebo nějakou složitější geometrií není možnost analyzovat, a zároveň ten Slitter produkuje velmi nespojité trajektorie a umí taky protože dokuje ten ligand pouze do těch míst, které jsou pro ten ligand vhodná. MoMalikPath je na druhou stranu geometrická metoda používající RRT, robotický algoritmus pro prohledávání prostoru. V tomto případě jsou ty trajektorie naprosto plynulé, bohužel nedostaneme žádnou informaci o energii toho procesu přenosu ligandu. Tak, na výsledcích na této malé sadě vlastně CaverDoc měl nejlepší výsledky. Avšak ve dvou případech jsme byli schopni získat pouze tu trajektorii lower boundu. V upper boundu ten ligand se základní nastavení nebyl schopný projít. V těchto dvou případech toho dihydroxyvitaminu D3 a arachidonové kyseliny je to způsobeno tím, že tyto molekuly jsou poměrně velké, a získat upper bound trajektorii je možné, pokud manuálně pozměníte nastavení. Pro to testování a porovnání s těmi dalšími metodami jsme to však neuvažovali a snažili jsme se to srovnání ukázat na základní nastavení pro všechny tři nástroje. V dalším testování jsme se zabývali i komplexnějšími problémy, například zde zmíním studii enzymu leukotrien A4, což je významný cílový enzym ve farmakologickém průmyslu, a v lidských buňkách se účastní prozanětlivých výroby prozanětlivých signálních molekul, a my jsme vlastně dva nalezené tunely uvnitř toho leukotrienu testovali se sadou inhibitorů léčiv, které vlastně zabraňují těm prozanětlivým mechanismům. Tak, zde v tom grafu ukazuji srovnání výsledků pro ty dva tunely. Analyzovali jsme zde bariéry z té upper bound trajektorie, v tomto případě je bariéra myšleno to místo, kde ten ligand měl největší problém projít skrz ten tunel. Jak vidíte, v tomto případě bylo vyvodit závěry velmi jednoduché. Ten druhý tunel je pro
průchod této sady ligandu vhodnější. Co se týče využívání metacentra, tak pro testování keyword.docu jsme připravili okolo 500 unikátních systémů kombinací proteinů, tunelových geometrií a ligandů. Samozřejmě vzhledem k tomu, že jsme keyword.doc testovali v několik verzích, tak jsme napočítali několik tisíc úloh. Co se týče přesunu a vývoje keyword.docu do metacentra, tak to nebylo nějak komplikované, pouze jsme měli menší zádrhely s tím, že najít vhodnou verzi knihovny BUS, která aby mohl keyword.doc fungovat na všech strojích metacentru, což se nám naštěstí povedlo. A co se menší zádrhel je poté vlastně, jak správně naplánovat využití těch strojů v metacentru, protože naplánovat délku úlohy je možné odhadnout pouze pro tu lower bound trajektorii, kde to se dá snadno odhadnout, pokud si spočítáme počet disků v tom tunelu krát počet stupňů volnosti toho ligandu. A když samozřejmě na starších strojích ten výpočet trvá pomaleji. U toho upper boundu je to problematické v tom, že pokud se nepodaří ta trajektorie najít okamžitě nebo rychle, tak ta heuristika to bude opakovat do té doby, dokud ji nezastavíme tím, že došla až úplně na začátek té startu té trajektorie. V rámci dalších kroků vývoje keyword.docu tak připravujeme i další verzi. Zatím ještě jsme nezískali dostatečně nové schopnosti, aby jsme se o ní tady zmiňoval, ale z nejnovějších projektů zahrnujících keyword.doc je náš nový nástroj Keyword.web. Je to webová aplikace a grafické rozhraní a vlastně ještě zjednodušuje použití keyword.docu i pro ještě širší vědeckou komunitu. Rád bych tady ještě zmínil, že díky kvalitě a úspěchu našich nástrojů a zapojení do infrastruktury Elixir se nám podařilo navázat spolupráci s výzkumnými skupinami v Evropském bioinformatickém institutu, konkrétně se skupinou profesorky Janet Thornton, kde do další verze databáze pro Cognate budeme implementovat naše nástroje Keyword, Keyword.doc a část modulu našeho nástroje HotspotWizard. A dále pak projekty se skupinou Samira Velenkara, kde do nově vznikajících komunitních databází budeme generovat výsledky a nová data. Na závěr prezentace bych rád poděkoval všem, kdo se podíleli na vývoji keyword.docu a také všem institucím a organizacím, které nám poskytly výpočetní zdroje a finanční zdroje, a také děkuji vám za pozornost. Ano, protein je statický, ale vlastně v nastavení můžeme zapnout flexibilitu bočních řetězců. Ale protein jako takový je statický.